Tak, vítám vás z testování, tady Hypergo, Monster. Jak je už vidět, tak Hypergo už má něco naježděno, už testuju o 106. Jezdil jsem na všech různých površích, zkoušel jsem pump track i asfaltovej. Yeah, straight to the face, and I wanna get lost. I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy. Don't think I'll get home safe. So I'm taking 6 shots all straight to the face. I'm taking 6 shots. Are you coming with me? I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. Různou hlínu. A tady si vyzkoušíme nějakou trávu a tak dále. Takže jdem pokračovat v testování. Jo, takhle to je na 75% výkonu. Plně pohoda, tráva. Tady mě zdatně sekunduje Traxxas Minimax. Tak, nezestřelme se. Ty nepřejetně, jo? Mám malýho. Tak, teď máme 100% výkonu a to auto fakt jako letí úplně brutálně. Jo, tady těch 100% vlastně je tak rychlejch, že se to furt staví na zadní, takže víceméně ten plný plyn skoro ani nedám. Hypergo na 100% jako letí jak blázen, jo? To se nedá dát ani plný plyn. Okamžitě jde na zadní, tráva tomu žádná taky vlastně nevadí. Je to jak sekačka normálně, hele. Tak tady máme srovnání normálně Hypergo, Monster a Minimax. 2 Monster trucky. A oba dva jsou daný teďka na maximum výkonu, na 2S lipo, oba dva, jo. Oba dva mají stříďáky. Tak my zkusíme asi, jak to pojede. Tak a teď si zkusíme rovnou jízdu vpřed, kdo jak pojede. Tak 3, 2, 1, teď. Tak, linka odstartovala moc prudce. Já jsem si odstartoval pomalejc. 3, 2, 1, teď. Tak, 3, 2, 1, teď. 100% výkonu, úplně super, se to skoro nedá ani udržet, takže ten wheelie bar by byl v pohodě na to. Hele, ve vysoké trávě bez problému, jo. Vysoká tráva, 100% výkonu, letí to jak kráva, jak se říká. Tak, si tady normálně zajezdím, tam a zpátky, 100% výkonu. To auto je fakt jako super živý. Ten wheelie bar by to normálně užilo, úplně v pohodě. Teďka jezdím bez wheelie baru. A jako staví se to na zadní každou chvilku. No, jako to je fakt pecka tohle.
že kdyby někdo chtěl fakt svížný malý autíčko, 4kolku, tak doporučuju. Je s tím fakt zábava, jezdí to perfektně, má to odpích, jako ten wheelie bar je tam fakt dobrá věc a mám tam 2S, jo? Takže když to na těch 100% výkonů přidám ten plyn, tak to jde na zadní, zrychluje to úplně neskutečně, jo? Jako jezdí to fakt jak diví. Jo, je takovej menší bráška k Minimaxu.